200 koruna. Chcete-li lidově také dvoustovka, anebo také dvou kilo. Poprvé svět tuto bankovku spatřil až po oddělení české a slovenské měny v roce 1993. Výtvarník Oldřich Kulhánek na ní stvárnil život jednoho z největších českých myslitelů Jana Ámose Komenského. Jan Ámos Komenský byl filozof, spisovatel a zakladatel moderní pedagogiky. Vysloužil si přízvisko učitel národů. Tvořil jak moderní učebnice, tak encyklopedie nebo jazykové příručky. Říká vám něco škola hrou? Ano, je tvůrcem i této myšlenky. Poprvé také definoval pojem školní rok, školní prázdniny a školní týden a razil heslo, že po ukončení vzdělávání by měl člověk cestovat. Zdůrazňoval, že vzdělávání nikdy nekončí, ale je neustálé. Roku 1616 byl vysvěcen na kněze. Jako nekatolík byl po bitvě na Bílé hoře pronásledován a odešel proto do exilu. Působil v Polském Lešně, pobýval i ve Švédsku, Uhrách nebo Anglii. Závěr svého života strávil v Nizozemí. Vedle podobizny Jana Ámose Komenského můžeme na lícní straně spatřit hvězdicový půdorys nizozemského města Nárden, který si město zachovalo dodnes. Komenský zde roku 1670 zemřel. V půdorysu města na Bankovce je vyobrazena kniha, hlavní motiv vědění, který myslitele provázel po celý jeho život. Oldřich Kulhánek uvažoval o různých námětech rubové strany bankovky. Například o rodišti Jana ámose Komenského. Ale jelikož se vedou spory mezi třemi místy, volil autor malby motiv spojení dětské ruky a ruky dospělého člověka. To symbolizuje vztah Komenského k dětem, jeho pedagogické výchově a předávání zkušeností a znalostí. V pozadí dotýkajících se rukou můžeme vidět rozevřenou knihu s nápisem Orbis Pictus, jedno ze zásadních děl Jana ámose Komenského. Kniha pomocí názorných obrazů a jednoduchých textů seznamovala čtenáře se světem kolem nás. Texty byly navíc doplněny o překlady do dalších jazyků, aby umožnili čtenáři získat i jejich základy. Kniha měla takový ohlas, že se dočkala i vydání v mnoha dalších jazycích.